Moje milované potvůrky plnící stránky bestiáře, moje jméno je Brambor a dnes vás vítám u druhého týdne Making of Alone. Za ten týden jsem to chtěl docela dost udělat, teda ne ve velkém obraze, ale v tom menším jsem docela dost pokročil, takže bych se s vámi chtěl podělit, co mám teďkonc. Můžeme se teda podívat. Máme zde nové intro, které vypadá, že by mohlo být už finální. Tamto intro, zahoďme ho pryč, bylo moc složité, nebylo tak dobré, ale teď mám tohle. Tak co na to říkáte? Docela jsem se inspiroval Asokou. Musím říct, že se mi líbí mnohem víc než to, co jsem dělal předtím. Avšak, to není vše, na čem jsem pracoval. Ještě zde mám už kousíček teda, protože hodně věcí se mi ještě rendruje v druhém počítači, tak tady mám začátek Alone. Nebo aspoň needitovaného Alone. Takové jako fakt basic scratch toho, jak to bude nakonec vypadat. Zde to není plná scéna, to je jenom hologram, který jsem tady nechal, protože ten zbytek té scény se mi furt rendruje, teď tam jsou 3 framey, protože to renderuju v Cycles, v Blenderu a Cycles nemá můj počítač moc rád, ale podívejte se, mám tady jednu část, která už vyrenderovaná je a to je tahle. Těch zvuků té trávy si vůbec nevšímejte, ono je to takové ještě provizorní, jenom abych si to rozvrhnul. Ale když dáme pryč tohle, tak podívejte se na to. Já myslím, že to bude vypadat fakt kurňa dobře. Nicméně příběh jsem trošku pozměnil, scénář jsem trošku pozměnil, protože jsem nad tím tak přemýšlel, řekl jsem si, OK, udělám to trošku jinak. Nakonec to teda asi jako nebude hraný film, ale bude to fakt kompletně animace, protože mi to jde mnohem líp, než to dělat spojené animaci s hraním, protože nemám fakt peníze na Stormtrooper Armor, abych se okupal 3krát, že jo? A nemám peníze na zelené plátno, nemám fakt nic, takže to jedu takové jako low budget, ale tohle bude první epizoda. O čem bude první epizoda? Nebudu spoilerovat, ale bude tam můj vlastní Jedi, který bude mít hodně dobrý meč. Světelný a abych tak nějak jako vám řekl, tak ať Stormtroopři ho tam jdou zajmout, ale samozřejmě vždycky si něco musí podělat, ne? Co se podělá? Kdo ví. Ale jsem rád, že jste se podíval na tady tohleto video. Příští týden se budu opět hlásit tímhletím videodeníkem. Pokud chcete vidět, jak pracuji v takovýchhle věcech, jak to dělám, jaké mám myšlenkové pochody, tak teď se snažím skoro každý den, kromě asi úterku jsem celý den ve škole a víkendu samozřejmě, tak budu streamovat na YouTube v nějaké random časy. V pondělí asi někdy jako kolem poledne, až třeba do večera můžu a potom asi víc jako odpoledne. Takže se klidně dojděte podívat na stream, kdyby měl cokoliv nějaké dotazy nebo nějaké super nápady, jak vylepšit tady tohleto, tak mi dejte vědět. Pokud je někdo z vás nějakým sponzorem, tak by mi vůbec jako penízky nevadily, protože jsem chudý student a na kebab a rohlíky by se hodilo, ale nicméně, to je vedlejší. Já děkuji, že jste se podívali na tohle video. Mějte se krásně a uslyšíme se u dalšího nerdího kontentu.